vrátím, jo? Tome, chytej! Pro páníčka, Tomík je malý na to, aby ho chytil. To nevadí, Tome. Nechtěli byste se jít s Tomíkem brouzdat do moře? Ano, rádi, tati. Tak si navlečte křidélka. Tak a jdeme. Teď vypadáš náramně elegantně, Tome. Teď já. Prima. Teď si můžete jít hrát do vody. Není ta voda studená? Je nádherně teplá. Já jsem gay, jsem debil. Oh. No tak dost. Ty si to začal, tatínku. Tati, mně se tady tak líbí. Obě děti mají pláž moc rády.